jakoby... Amen. Zde. Zde. Ty vole, vy jste kokotí, ty vole. Zdravíčko. Zdravíčko. Ticho už. Jakoby. Omno. Ty, já to nedávám. Zdravíčko, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Konečně jsem si na vás já udělal čas, ale nejenom já. Je tady soused. Čego. Kája. Čego. Kuba. Zde. A jeden takový nepodstatný, nevýrazný. Čego. Kamen. Zde. A je s náma i sedí. A jdeme si dát samozřejmě Golf with Friend, protože vás šíleně baví. A jdeme na to. Mapu jsem vybíral já a máme zapnutý kolize. A jeje. Co sakra. Vypadá to, že ne. OK, tak jdeme na to. Hele, to vypadá jednoduše, ne? Takhle ne. Tak jo, dobrý, dík. Jednoduše, jo. Jo? Ty vole, skoro na jedna. Kdybych to předtím neposral, tak jsem to měl na... No, kdyby mě Kaja neodpink, tak taky, no. Vůj, já jsem to předtím napál blbě, no. Já si ještě přehodím kameru někam sem. Jo. Ne, to spíš sem. Takhle jí. Jo. Tak, OK. Ty vole, negrkejte do toho, chlapi. Já, kdo mě odpálil? Kdo to byl? Znova. Tohle byl Robin už teď. Ale no tak. A pomohl si mi. Komu tam řve zase to dítě? Jo, kočka. To je kočka. Hele, jako já jsem vám pomohl, ale koukejte, kam jste odšťouchli mě přímo od jamky, jako. Majzač. Za málo. No to si děláš. Tak šup, ještě jednou. Zdá se mi to, nebo Kuba vůbec nemluví? Co by měl říkat? Mě za tebe mluví kočka vlastně. Ano. Ale dobrý, jsem furt první, jako s tím, že jste mě normálně jako zradili. Jo. Nebudu vám říkat, kolik jsem dal a že to bylo málo. Zjistil jsem to tak. Neříkej. Hele. Ono mě to zastavilo. Já jsem přeskočil Káju, jo. Já jsem přeskočil díru. Ono mě to normálně odradilo pryč. A Kubíku. Děkuju, děkuju. Pěkně. To nejsem poslední. Já mám v tom rohu, kde to ukazuje, kdo to na kolik dal, tak já tam mám foťák, takže já to nevidím, až vždycky u těch výsledků. Já jdu za tebou, Kájo, pohodě. Jo, já tě nevidím. No, já jsem to trefil víc doprava, víš, do tý zdi. No, já to mělo udělal zas. Vítej v klubu. Jo, dík. Hele, no. Kubo, pěkně. No, ale jedna jsem strefil úplně mimo. Kubo, profesionálně. Za to já, ty vole. Hele, ho, ty vole, hele. No, co po mi to udělalo? Jump, Ellie. Ježiši, na šest. Ježiši, na šest. Tak jsem... Dneska se ti to nějaký nedaří. Dobrý jsem. Jako z první příčky... Poslední, no, jako bolí to, no. Co si děláte srandu? To půjde, hele, whop, a jsem pryč. Já jsem si ale nezapamatoval, kolik jsem dal, hej. Tak co, kluci, kde z vás trefil palmu? Akra. Na dva, no, hej, skoro, no. Skoro na jeden. Sousedevo. A taky skoro. Pojď mi. Ne. Já to měl na dva. Obou, kam lítáš? Chtěl jsem zkusit trik, no. Jo, bo chcete to? Tričky na nás, tyjo, tričky. Je, to je dobře, to je dobře. To se asi z první pozice trošku spadne. Jo, ale se... proč se mi to totálně seká? Mně taky se to seká od Kuby. On tam vysel, on tam na těch hranicích, už ten internet moc. A to jsem někde takovýhle problémy neměl? Ne, to jsou Kubovo problémy, buď v klidu. Já mám tam problémy. Ale myslím si, že Kuba už taky nebude první. Ne, Kuba se totálně propadl. No, pěkně. To máme vyrovnáno. Bratrský souboj. Ale jako jo, no, jsme jako všichni docela na stejno.
Jo. Jo. Kdo to byl? Kdo to byl? Stůj, se ne. Já ne. Já, jo, dobře ty, ale. Vždyť mě to spadlo zase dolů. No ale celu. Dostal se z toho jako pěkně. No, znova dolů. Na tři, hoši, na tři, na tři. Já jsem to posral. Ne, malá. Mohl jsem jít jenom na dva. Fakt jo. Já taky, ale. Ty krávo. Jo, nevím. Sousede, ty vole, ty jsi to natěsný od toho, od Kuby. Co, že už mě jeden trefil, to stačilo. Ty jo, myslím si, že jdu do čela, myslím si, že jdu do vedení. Nepůjdeš. Já to vždycky trošku chci zdramatizovat, víš co, aby ty lidi, to mě je trošku napínavý, ne? Nebudu přece první celou hru. Teďka ještě se dvakrát tak nějak chci propadnout na poslední a pak to zase vyhoupnu. Jo. Challenge? No jo, pěkně, pěkně. Ty máš pído? Ty vole, sousede. Sakra. Musím se snažit. Okej. Okay, no ale no, tak teď dělat přesně, aby se zastavil člověk. Já jsem to nedal. Nechtěl mě bejt. Já taky ne. Já taky ne. Děkuju. Jdeme, že oču. Jste hodně sucí. Jo, na dva. To prčit, sousede, to ne, to ne. No to jo. To mi neděláš radost. Já vím. Sigi na kolik? Na tři. Na tři, no. Já taky. Ale na streamu se mi dařilo a tady to není úplně. A tak první hra, ale já taky hraju po jaké době. OK, kde tam? Jo, já to? Už to vidím. Aha, to. Musíme na druhou stranu pak zase zpátky. A nebo? Ne, to nejde vocat. Nejde, ne, ne, to je úplně zároveň, no. Jak mám vlastně vyskočit na druhou? Vážně jsme to udělali. No, já jsem jako čekal, že to bude... Všichni? Já jsem na druhej. Pěkně ne, já zase... Ne, to se nestalo. Radši na pal plnou. To je to jistota. No ty vole, já jsem tam po třetí dole. já taky, po druhý teď. A po prvý teda, ale... Okay. Ne, po zpátky už plnou nedávejte, jo. Mám chci jen tak jako říct. Kája, to už jsem zjistil. Kája skákal na start, vole. No, protože předtím jsem dal tři a půl, bylo to málo, teď jsem to narval naplnou a je to taky málo. Čtyři hoši. To byla hrana, ty vole, to byla hrana. Čtyři, já vás asi dotáhnu. Na pět, teďka. Šest. Pět. Dobrý, jsem furt nad Robinem. Dobrý, Kuba už má teď pět, takže je to v cejku. Já jsem si, Kuba, z téhle pozice, je to mnohem horší, abych obětoval jeden šťouh dozadu. Ne, dobře, už to je skoro. Dobrý. A má to na 7, tak je to pohoda. To zvrčil ty nebo kočka? To jsem byl já. Nepodceňuji zase. Ty jo, no, teď už se trošku rozcházíme, ty jo. Na Kubovi se dneska nějak nedaří, čupiče. To by šlo... Šlo by to podle mě na jeden, no. Ale nevím, jestli to riskovat. Já pojedu na jistotku, když jsem v horních pozicích. Špatně. Uha. Na dva. A bacha, je to zrádný, hodně zrádný. Jo, na dva. No, já na tři, super. Dobrý, jsem furt na dorobinem. Bohužel. Dobrá práce, Sigi, jen tak dál. Já. Ale správně. To bolí. To mě potřeba si budovat odstup od posledního místa. Hele, my když jsme se tady snažili 30 minut připojit, tak Sigi zdůraznil, že nemá takovou sestavu jako já, takže on když ji nervama rozbije, tak ho to bude mrzet mnohem méně než mě. Jo, ale já taky jsem budgetově jinde než ty, že jo, takže vlastně mě to bude mrzet úplně stejně, jako ty bys to rozstřískal. Jo, takhle. A tak myslíš, že já mám sestavu za pade, nebo to co? To už je hluboká myšlenka. Já mám sestavu za 8000. No vidíš. Moje sestava stála 13 000 před 10 lety. No jo, no, to je 10 let. Kuba se k tomuhle radši nevyjadřuje. Kluce. Kuba mě teď donutil utratit hrozný peníze za hrozně malinký věci a budu to rozdychat ještě tak dva měsíce. Jako.
To myslíš brzdy na Stalinu? Ne, myslím tím síťové úložiště NAS. Ale to jsme odbočili od gaming tématu. Jak jsme to na tom získali? Odčínek k počítačům. O, tak tohle. trošku. Hele, to sousedy, já tě doháním, ale jako blbě. A zhnijeme v patách Kája, no i Kuba ve výsledku, ty vole. To je jedna chyba a je hotová. No, tak tady to bude zrádný. Vole. To se mi nelíbí, než do mě někdo šťouchne, teď jdete všichni pryč, fuj, vás je jak psů, ty vole. Kuba. Já se držím dál. Střel. No. Sousedy. Žbloník. Žbloník. Na tři. Jo, dobrý. Na tři. Na čtyři. Já jsem to viděl, já jsem souseda dohnal. Asi ji předehnal. Kubíku, jak to, že to máš na tři už teď? Já jsem vypadl ven. Hovno. Co říkáš, žbloník? Aha. Teď nevím, co se stalo. Já si myslím, že Sigi tě trefil. Půlo? Ne, Sigi tě trefil. Já malinko jsem se asi dotknul. Ale pomohlo to Kubovi, nepřeletěl aspoň. Ajajajaj. A je tam. No tak ty si nám to hodně... Já se nemám rád. Myslím si, že se nám to skoro zase trošku promíchá. Mně ne, no. Já zůstávám dole. No, já druhej. No, prdlaj z první. Ty vůle, my jsme na stejnou. Pěkně. Sakra. Ale, ještě... Já se usadím pořádně. Ještě je hodně jamek před námi. Oh, ne. Žblůk. Ne. Kubo, jeď. Ať tě nestrčím. Jak bys mohl strčit? Veď. Sakra, Sigi, vypadni. Blbý, no. Jeď! Ty počkáš. Obetuju. Ty vole, ne. Ne. Kdo mě strčí? No, Kyle. A kdo mě? Vedle. Strčí mě. Kdo strčí do mě? Sigi? Možná Kubo, no, možná. Pojď, pojď. Ukáž, no, ale tak to možná určitě ne teda. Skvělý. Ty vole. Tyhle, to tak ještě soused. Ještě soused nám chybí, sousede. Kde jsi? Pojď, traš někoho. No, teamplay to. Aha. Dík, no. No ale Kubo měl to jako s Kajou nejlíp, no. Mně se nepojď první, já jsem přelít. To ale my už vás nedoženeme, no s Kajou možná, jo? No, jedná vata, jo. Co to je? Kam máme? Jo, hele! To by možná šlo na jeden. Hele. Ty vody. Já vidím, mě skáče tohle. Co to bylo? Tak ono stačí dát plnou, že jo, takže... Plnou nevím. No tady ne už, ale to první. Ua. Do prčic, mohlo to být na tři. Mohlo, no. Ale pojďme. Ne, Kájo, to ani neskoušej. To by byl můj konec. Mám to na tři, no. Soused, ale dobře, hele. Soused to dal... Sice na čtyři, ale přeskočil jsem hned. No já jsem si jednu obětoval, abych byl blíž. Ty vole, my jsme na první pozici. Jste tři první? Jo. Vidíte, kdo to hraje, no. Dobrý, tak já jsem se odrazil zase zpátky. Co se jde za mnou? Kdo mě šťouk? No to snad je zlej sen, tak to si tady počkám teda pěkně na vás. To je na Ale kde jste všichni? Dík. To málo. No a já letím někam na gauč. Tak rád. Jo, ty seš takhle, Robine, ale no, ten tě nikdo nestrčí. No jestli by někdo střílet z toho úhlu jako tak, já, kro. Tak mě možná trefíš. Soused, jo, třeba Kája teďka, hele. Už jsem uhnul. Ne, Kája tě netrfí. No, nedobře. Hele. Koukej. Já, ty vole, těsně soused. Kubo, no pojďme. Jo, ty vole. Snažil jsem se. Ne, malá. Soused se trošku dostane na nižší příjem. No, na druhou. Hele, ty vole. Kdo to říkal, že to ke konci se zvedne?
No jo, ale furt máš o jeden bod navíc než já, no. To není takový problém. Klaus, tu tím mapy asi jo. Tohle. Šel jsem na jistotku. To my všichni. Uj. Jo, počkej, stoj. Ne, nebudu vám radit, hoši, kdybyste se zase, nebudu to říkat nahlas. No, zastavit se nahoře, já to risknu, jasný. Hele, sleduj. No jo, ne. Prej, no jo. Ne, kdo mi ještě uchnul? Já jsem to tak zbytečně pokazil. Stoj. Já taky, no. Taky jsem tak říkal, já tam nahoře viděl jenom toho Kubu, jak říká to stoj, a viděl jsem ten Nick, jak ujíždí z toho kopce dolů. Ne! To jsem se to mohl dát z té druhé strany. Tak blbý pozici. No už jsem myslel, že to přijde. Zatím ven, mě to dneska nejde kucí. Hele, první hra rozehřívačka, že jo? Hmm. Okej. Okay. A druhou ruš. Přijde i Peťa. Nebudeme rušit takovou klasiku, že jsem vítězem. Jo, vždycky, když to nahráváme. No. Ještě nekřič. Já už jsem v klidu a už mám náskok jak blázen. No bude, mě jsem měl předtím jeden bod. A na kolik jste dal teď? Jo, tu se mě neptej. No, asi na pět. Počkej. Ty vole, no. To dám, jak nic. Čurveren. Tak tady vidím, že se to dá pěkně hacknout. Jo. Dej mi hack. To by mě zajímalo, jak si... No můžete skočit na tu prostřední dráhu. Jo. A kdo se tam netrefil a skočil dál a tam je to mnohem horší. Jo, dík, já jo. No to snad ne. Jo, jsem na prostřední. Na, jo, dobrý. No tak na tři, no, hold. Jo, dobrý no, taky. Dobrý. Ty kráso, na tři kruci. Pojďme, na dva. Víte, jak jsem Robin, říkal, Robin, který to vymyslel, tak... No, tak se netrefil a je úplně na té nejhorší trase, ty vole. Dobrý, tak Robin se propadne. No, krapet asi jo, no. To bude dobrý, to se mi líbí, ale ještě to přeletí. Mně se to teda vůbec nelíbí, vůbec. Mně jo, pať mám to tajně náskok teď. O tři body. Sakra. Vám říct, kluci, že mě je to úplně tím je jedno vlastně. Teď to musím nahrát, no to je jasný, já už to úplně vidím kudy kam. No, já ne. Wow, sousedé. Tyvo, jak je to tady myšlený, o tu skálu se odrazit? Ne, já nevím, proč tam je ten skálek. Dík. O tu skálu to nedá, šéfa. Dík. Kdo mě šuchnul? Já nevím, dík. Prostě. Ty vole. Ještě kousek, pojď. Ne, stůj. Na čtyři, to jde. Taky na čtyři. Jo, Robine. Soušíš. Protože moje zkrátka nefunguje. Kdyby se na ní vykašlal, tak je to... Jej, tady ještě schoudek. Ale on by to asi šlo o tu skálu, jak říkáš, no. To nevím, já si myslím, že ne. Až tam ale jo, zase, já jsem tam skoro byl, ale to prr. Dobrý, no. Říká se, že se vyhoupneš? Hele, mám poslední hručům, jak to tam hodím, jo? Sleduj. No stejně, jak budeš na dole. Jo, tak ukáž, jak to tam hodí. Raz, dva, hele. Uj. Jo, a jedu zpátky. Uj. Taky. A Kuba taky, koukám. Jo, tak tady jsou miny. Do prd. Čic, já jsem to chtěl nahnat a ne to ztratit. Asi jsme si nerozuměli, kluci, když jsem na začátku říkal, zahrajte to tak, abych to vyhrál, já vám pak dám všem po 5 kg, vy jste, ne, prostě nemůže to tak být. Jo, 5 kg dostanem, číslo účtu máš, tak já ti nechám. Do prčic.
Ne, málo, obojina. Už mě to hodit nemohlo, ty vole. Víš, co se říká, Robina? Neberu platky, nebo se to prázdníš. Tak hoši, já to mám tak, nevím na kolik. No na hrozně moc. Krucinál, já jsem se dostal tebou. Až. To je ostuda. To bych ještě poslední, ty jo. Je, já jsem zapomněl zapnout nahrávání. Tak já už je jo. Já to přestřelil 8. Tak jak to dopadlo? No říkám, přijímám gratulace. Ty vole, já jsem třetí. No, Kubou. Ještě s Kubou. Tak jo, dámy a pánové, tohle byla další hra v Golf with Friends. Bohužel jsem nechal kluky, aby si užili taky jednou tu slávu a my se vidíme příště. Nezapomeňte si dát odběr a příště se na viděnou. Čego.